já nespím, já nespím, já tě dobře slyším. Já nespím, já nespím, já tě dobře slyším. Jenomže já tobě o potěšení moje otevřít jim nesmím. Jenomže já tobě o potěšení moje otevřít jim nesmím. Když nám chlapci zahrajou, dnes všetci zpívajou, jak se rohá. Tradiční loučení s prázdninami pod Dožínkovým věncem se konalo poslední srpnovou neděli na výletišti Barachov. Ale polka ostrou stvou, zavoláš do hodí. Od Bystřice až pod Zvolen, zvícahle dali. Letošním přespolním hostem byla Brťovská šestka. Kapely se střídaly, takže se i letos na zaplněném výletišti vyhrávalo nepřetržitě celé odpoledne. Smutně na mě pozerá, nebuď smutná, buď veselá, to mi povedá. Smutně na mě pozerá, nebuď smutná, buď veselá, to mi pomedá. Treba je kyselé, ale je veselé. Poděkování pořadatelů patří Agrisu Jedovnice, městysu Jedovnice a restauraci Barachov. Pěkný dožínkový věnec upletla jako každý rok paní Vlasta Kučerová z ulice Olšovecké. I jí patří poděkování. Slunečné odpoledne plné hudby se vydařilo. Poděkování patří všem, kteří k tomu jakoliv přispěli. Mě nalévajte vínečko bílé, já dneska budu pít na trucej bílej. Na výletišti Barachov se konaly i taneční večery. Účinkovala skupina Arcus. Oh,
I druhý taneční večer doprovodila skupina Arcus. Jeden z večerů se nesl i ve stylu country. Vystupovala na něm skupina Cech. Třetím rokem vystoupila na Barachově dětská skupina Kaštánci. Máme tady písničku od skupiny Olympic. Víte, proč je máme rádi? Protože vždycky vymyslí spoustu dobrých nápadů. Kromě pohádkových melodií zazněly i skladby rockové. Nechyběla ani vlastní tvorba. Yeah.
za své muzikantské umění sklidili kaštánci zasloužený potlesk.